Čau, já jsem Nosmiky, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tam máme video z S2, takže dneska si ukážeme, jak jsem se zase posunul od minule, co jsem sundal za podzemí a rovnou se i nějaký zkusíme, takže třeba dneska uděláme nějaký level. Každopádně hnedka tak na začátek bych chtěl poděkovat všem členům, takže děkuju Daskimu, dále děkuju Horzovi, potom Matimu a taky Michalovi Čálkovi. Díky moc a moc toho vážím. Každopádně budu taky moc rád za odběr, pokud jste tady nový a my asi můžeme jít rovnou na to. Tak jo, další dobu zase nebylo video a teď právě probíhá epický event, takže bychom mohli bychom zkusit si vzít ten epic za 100 bodů žízně, takže vlastně za 100 touhy máte garantovaný epic. To je jeden z těch lepších epických eventů, jako nejlepší by bylo, kdyby to dávali vždycky, protože aspoň z toho epic eventu pak člověk něco má. A tak uvidíme, jestli třeba do budoucna s tím něco udělají, protože jinak sám o sobě ten epický event není úplně nejlepší event. Nic moc vám to nedá, pokud jste free to play hráči. Takže si myslím, že tohle by byla jako správná cesta, tenhle event zařadit k tomu epickému eventu vždycky. Že aspoň, když by si ty lidi našetřili 10 hub, tak by aspoň odjeli třeba 320 touhy a mohli získat takhle krásně dva epiky, a kdyby někdo třeba našetřil si 30 hub, tak by vlastně za ten víkend mohl získat až 6 epiků, což si myslím, že pro free to play hráče by bylo jako fakt dobrý. Takže tohleto můžeme použít, jak epiky mi za chvíli končí, takže proto jsem se rozhodl to natočit dneska, jak bych to ještě asi odložil, protože těch hub nemáme úplně nejvíc. Koupíme tady třeba tohle, něco uděláme do záchodu, tohle to můžeme rozebrat. Něco do záchodu, no tohle taky nemůžu, tohle taky musím rozebrat. Tak tady třeba meč hodíme. A máme plný záchod, OK. Tak jo, tak se ho spláchneme a uvidíme, jestli tam padne třeba nějaký epic. A nepadl, OK, tak to můžu aspoň rozebrat, paráda. Tak jsme se aspoň takhle spláchli hezky na video. Hodíme tam takhle ten meč, myslím si, že ten by se vám možná mohl hodit, jo, je to lepší, jo, hodím tam ta asi spíš inteligenci, tohle hodím taky do záchodu. A padla obratnost, a to bychom mohli dát tady na kunigundu. Paráda, tak jo. Rovnou koupím tady tuhle výdrž, tohle to můžeme prodat, když jako mohl jsem to i rozebrat, OK. Jako to by nebylo špatný, protože bychom aspoň mohli potom získat víc surovin, vlastně můžete 15x rozebírat, takže určitě to můžete taky využít. A já tam nakoupím nějaký věci a něco dneska rozeberem, aby jsme se mohli trochu vylepšit. Dále mrknem taky na arénu, kde jsem zase totálně zaspal a vůbec jsem ji neklikal. Jo, je to chyba, určitě na arénu nekašlete, protože aréna je dost důležitá. A mně by se to tady dost hodilo, protože už bych mohl mít aspoň nějaký runy, nějaký životy z toho. Tak a uvidíme, co vám padne za epic. Jako byl bych rád za zbraň, ale to se nám asi nepoštěstí. Každopádně rukavice docela dobrý. OK, ty bychom si možná mohli i equipnout, tak uvidíme. Tak doděláme celou touhu, nechci utratit hnedka ty goldy, chci si nakoupit pořádně nějaký věci, abych je mohl rozebrat a rovnou se trochu vylepšit. Tohle nemám ani falbu, takže to koupíme, rovnou to rozeberem. Paráda, a co ty rukavice teda? Ty jsou ta dost lepší, s tím, že já tam hodím tohle ten gem, rovnou je i vylepšíme. A rovnou si je i očarujem, paráda. Krásně, no a teď bych chtěl všechny svoje goldy, co teď mám, bych chtěl investovat do toho, abych nakoupil úplně obyčejné věci a prostě je rozebral. Jak by byla ta zbraň? No ty krásu, ty zbraně už jsou o dost lepší. No jako 94 damage, to je jako masakr, takže zbraň bychom určitě potřebovali taky novou. A s tím asi teď nic úplně neudělám, takže budeme se muset spokojit s tím, co máme. Leda, že by padlo něco. Ty krásu, tohle už je i o stovku lepší. OK, to je fakt hodně. Tak dáme tohleto. A tohle bychom třeba ještě mohli, ještě koupím i tady ten elík. A takže ještě máme tři věci na rozebrání, takže tohle rozeberu a tohle taky. Takže bychom měli získat nějaký železa, 14 000 není vůbec špatný, ono takhle ze začátku se vám hodí právě to železo. Pak v té pozdější fázi hry už
jako všichni mají toho železa až, ale mně se teď zatím ještě hodí. Všechno už nás teda stojí houby, takže to úplně nechcem. Možná jednu hodíme ještě sem a padl nám štít? Epický. OK. A ten je za goldy, že jo? No jasný, ty krásno, no tak ten je dost lepší. No tak to mám radost. Tak to jsem nečekal, opravdu. OK, to je dost dobrý. Tak, tohle to můžeme rozebrat, paráda, a už asi na nic nemáme goldy. Každopádně ten štít budeme moct hodit do záchodu potom. Rovnou si tam vylepšíme věci. Takže dvakrát tady hodíme štít. Dvakrát klidně i boty, které nejsou úplně nejlepší. A měl bych mít všechno aspoň dvakrát, takže i kravatu dáme dvakrát. Dvakrát, i prsty dáme dvakrát a ty bych dal něco, co máme jako fakt nejlepší epic, což je štít. Takže to dáme ještě třeba jednou. A i rukavice dáme ještě jednou. Paráda. Takže teď jsme úplně víc nabuffovaný. Máme teda 7600 síly, což je randál. Ale bohužel tu zbraň máme fakt jako neskutečně starou. Takže nevím, jestli dneska něco sundáme. Každopádně pokusíme se. Pokusíme se sundat třeba vůdcovou hromadu. Máme, no máme o 1000 síly víc, ale tu zbraň máme fakt jako hrozně špatnou. No máme teda 5 hub, takže uvidíme, jestli tady nějaká šance je, kežbe. Já si myslím, že by mohla. Máme tady ještě 4 pokusy, tak uvidíme, jaký dáváme rány skleně. No menší jak on. Ale je dole, paráda, OK, jsme teda 203, skoro 204, no tak to čumem, to bychom si rovnou mohli nakoupit a ty další věci. Tohleto je no, tohle už je 100 statů, no. Zde je to na výdrž, no já bych chtěl spíš tu sílu, no, to asi úplně nevyužiju. No já bych chtěl radši sílu, ale tak asi to rozeberem. Možná, že jsem si to měl landat, ale to už je teď jedno, teď už jsem to rozebral. No tady je síla. A to je za houbu. To jako za houbu kupovat zase nebudem. Tak, a to by bylo teda všechno tady. Kolikrát ještě dneska můžu rozebrat? Už nemůžu, OK, takže jsme rozebrali všechno, co se dalo. A rovnou tady i nakrmíme mazíčky. Se zvonilem bychom to možná mohli už dát, nebo spíš tady se žabopalem to dáme. Paráda, takže máme skoro 204 a fakt jako ta zbraň by nám bodla, no. Ta zbraň by se hodně hodila. Protože si myslím, že takhle to nedám, jinak bych to mohl dokončit celý. Ale tak zkusíme to, ještě máme 3 houby, takže jdeme na to. Diablův advokát, pojď, podle mě může padnout. Je dole a padl nám štít. Štít, který, no, se nám nehodí, protože nám padl ten krásný štít za goldy. A my už jsme tady 206, a to si myslím, že není vůbec špatný level. OK, vylepšíme se, paráda. A jdem teda zkusit, máme 2 pokusy na Belzebose. A myslím si, že to asi nedám, protože ta zbraň je fakt jako špatná. No. Tak uvidíme, no, jestli jo, či ne. Necháme to běžet chvíli. No asi bych to nechal klidně celý, já bych to chtěl vidět. Ale dáváme si tak podobný hity s tím, že máme méně životu, ale teď docela blokujem. No, jako zatím je to docela vyrovnaný. Záleží, jak to nakrytujem. Teď už ale bychom měli trochu pracovat. Jo, dáváš pěkně, ještě hoď tam kryt nějaký. No teď, ale musí přijít šupa. Teď přijde šlupka. Teď! Což je to? A kryt! Yes, je dole! OK, ani jsme nemuseli dávat kryty, nevím, proč jsem říkal, aby jsme dali kryt, když měl 100 000 životů. Ale je dole! Na první dobrou! OK, tak to mám radost, paráda, jako Helmgora dneska zkoušet nebudem. A jsme 208, máme tady i lepší brnění, zase o nějakých 28 statů. To ale teď měnit hnedka nebudu. Protože nechci úplně z tohle výmout game, takže se ho nechám. Ale i tak mám jako radost, ty krásu, tak to jsem ani nečekal, že to doděláme dneska celý. Jako těch levelů padlo hodně. Takže bychom mohli ještě zkusit i tady kostlivce a toho si myslím, že musíme dát úplně na pohodu. No tak. 220 tisíc, to musím vzít, jak nic. Paráda a padlo nám na mage a máme 209. No krása, tyjo, já si myslím, že tady mám ještě rezervu docela velkou v tom stejném podzemí a i jako v tornádu. V tornádu bychom mohli mít už klidně třeba nějakých 80, si myslím. A do Leslávy bychom podle mě mohli i dokončit, takže si myslím,
že na free poku se tady toho popadá fakt hodně, takže o to se ještě budu snažit. A tady ani na majorovi nemáme náhrdelník, takže paráda, tomu rovnou takhle hezky hodíme. No já jsem si to dneska užil, jako za mě úplně top, protože jsme začínali na nějakém levelu. Teď se podíváme, myslím, že tady jsme začínali, mě jsme level ta 201 a skončili jsme na 209, takže 8 levelů, krásných úplně. A už ta postava začíná vypadat docela dobře, no. Tak jo, doufám, že jste se video užili, já se budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.